Poďme na to. Dáme to party. Ať to tady žije. Dáme party. Ať se tady trošku rozběhneme, protože je Mikuláš a poprosím, kdo půjde dozadu. Jasně. Čert mikulášskej genia. Jsme z toho venku. Běž dozadu. Si Podkovičku pro štěstí. Podkovička pro štěstí. Půjde s ním pro štěstí dozadu taky někdo. Prosím, pojďte. Pozor na hlavu. Pozor na hlavu. Můžete krásně, vždycky uprostřed někdo. A teď... Richarde, řekl by si slečně, ať se dá pozor na hlavu. Jo, pozor na hlavu. Pozor na hlavu. Hele, a opravdu si připrav nějaký koledí, protože teď to bude delší. Teď to bude trošku delší, my protiž budeme na party a vy všichni musíte rozhodnout, kdo co bude na party stvárňovat. Kdo co bude. Může to být věc, postava, cokoliv to může být, opravdu. Cokoliv, co vás napadne, pojďte směle, zkuste. Kapr? Co to? Trakař, kapr. Takže máme trakař, kapr. Jako i blbě slyšíte ze Slováci, jo? Nebo... Já přemýšlím, jestli chceme vidět tohle Slováka v úzkých, že bych hrál taky. Já myslím, že určitě. Ano! Ale já mám být tam. No dobré, tak ale dávajte návrhy, lebo aby to nebylo, jako, fakt to nemám... Ne... Kozmonaut. Šnech. Karafiát. Počkejte, tak postupně. Kreditní karta je tady, svíčka. Ropa. Ropa. Ropu. Hrál někdo ropu už? Jo. To je super dostat to k Vánocům. To jsem potřeboval. Ty jo. Stromeček, polraj. Jinak ty postavy jsou taky dobrý, ty postavy se mi líbí taky. Postavy jsou dobrý. Nino. To neuhodné životě, kdo to je? Tak kluci, tak jedem, tak máme tady návrhy, můžete si vybrat dokonce. To je, to. Nebudem si kazit, ne, Vánoce nějak. Já budu ta svíčka. Svíčka je krásné. To je, ty vidíš, ty jsi takový adventní, krásný. No. Stromeček, svíčka. Tak můžu být svíčka? Ty budeš... Igora máme. Igor je svíčka. Ne, tak něco jiný. Jsem tě buď svíčka, nedohaduj se s nima. Tak budeš ropa, nebo štědrovečerní večeře, nebo stůl, nebo štědrovečerní stůl. Ježíšek. Jinak postava je dobrá, měli bychom, lebo máme věc, máme svíčku. Zkusme teda tu postavu nějakou. Já budu kapr asi teda. Kapr? Hele, vypadá to na krásné Vánoce. Máme kapra, máme svíčku. Ale když on zjistí, že jedno je kolem těch zkusme, Vánoc, ano, tak už pak... Ale tak dejme, rozumíš, máme svíčku, máme kapra, teď zkusme úplně od věci něco, úplně... S motorovou pilu. Sádra. Sádra? Dobře, já budu sádra. No. Ale chybí nám tam postava nějaká, nějakou, co známe ještě. Janošík. Tři králové. No, ale to máme všechno takový, jako... A Nibltová je kdo? Neřešte to, vůbec neřešte to. Taková slavná báseň, ty vole, on jí byl to ví a tak já budu, si ji nepamatuješ. Tak já budu Kája teda, no. Nebo ne? Kája. Prosím vás, nedělejte to. Tak já budu hodný Kája. Postavu jsem myslel, máme ještě jednou, máme svíčku. A Mareš taky, já umím všechno zahrát, nebojte. A jenom to musím znát, já moc neznám. Znáš Kleoš Mareš? Buď včelka Mája. Ale budu... Včelka Mája. Leoš Mareš budu. Nebo Genia? Už jsme mu to dlouho neudělali. Dobře. Tak já to jenom zopakuju. Jdeme odzadu. Genia? Ty seš... Já jsem Sádra. Sádra. Hele, moc se těším na Suchoše a jeho kapra. A na Igorovou svíčku. Já jsem Genia. Tak dobře, tak party začíná. Jdeme na to!
Dej tam nějakou dobrou hudbu. To nefunguje tamto. Tak jedem. Pojď hrát. My jsme sežrali toho Mikuláše. Já jsem viděl, proč jsem ho dones. Třeba to byl ale opravdu jako... Jo, vy jste mi dali polstrovanou, že nebudu dlouho, jo? Pozor na hlavu. Byl dobrý, ale... Nazdar! Čau! Posaď se! No, postojím. Postojíš? Alebo si sednu, dobře. Si sedni a... Jsem stála včera celý večer. Celý večer si stála, jo? No. Jako někde na venku, jo? No, na hřbitově. Na hřbitově. Jste měl nějaký sraz, jo? No, bylo nás tam hodně. Hodně? Jako starší i mladší, nebo? Byli tam starší, no. Jo? No. Já jsem jako byla mladá, takže jsem byla jako vepředu. Starší byli vzadu. Mhm. Ahoj! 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 Zdravím! Dobrý den. Posaď se. Jsem rád, že jsi přišel. No jo. Tebe těšil. Já to ví. Jo. Když se do toho dáme. Tak za chvilku, až ještě čekám hosty, tak nemusíš hned. Hele, ať už to máme za sebou, co? Tak jo, co mám pro toho udělat? No, tak to víš, jako vždycky, ne, co? Jako vždycky. Jako vždycky. Takže já se zaplatím předem, ne, tak. A víš, já si skočím do Podolí mezi tím. Jo. Jo, tak já si skočím do Podolí a přijdu sveště, ne? Nebo mám tady už dosáhnout někdo? No počkejte tady já. Dobrý den. Dobrý den. Nazar! Nazar! Nazar lidi, jak se máte dneska, jak to žije? Dneska je tady party. Kdo si dá Ferníček? Ozme. Ferní, kdo napojí taky něco? Taky něco? Ne ty. A, další, jestli, a, klobásečku. A, pojď něco mám, a, klobása! Aby for. Ahoj. Dobrej. Ahoj, nazdar, koťátko. Já jsem chtěla říct, že já jsem tady omylem. Omylem, co pak, a tě dnes pozval? No, asi ne. Proč ne, ale jo? Já vůbec nevím, co tady dělám. Jako u mě doma? No, vůbec při téhle příležitosti, proč já? Ty nepatříš jako na veselý párty, jako? A, no, tak možná po veselý párty někdy se hodím, no, ale... Ale musí to být hodně veselý. No jo, to tady bývají veselý party. Tady pán kouzelník, tyhle, tady kouzí klobásama. No jo, veselý party, to jo. Mám rád party. Vy jste chtěli do Podolí, to znamená, že vy máte rád vodu. Dá se říct, že mám, no. A vy se prostě převlíkněte do plavek a žuchnete tam, jo, do té vody. No, já se nepřevlíkám, no. Mě někdy jako převlíknou třeba. No. Tak jak jste, spadnete do vody prostě a plavete a cákáte se, jo? Taky. Nebudu někdy jako prostě na promenádu do lázní. Můj strejda jednou spadl do vody. Co se mu stalo? Úplně tuhej.
Ale mě to možná nebudete věřit, jo, ale já jsem šel jednou pochod Praha Prčice. Jako v tašce s kamarádem, jo. Vy chodíte na výlety, nebo jste jenom na hřbitově? No, já jsem předtím, jsem byl jako různě, jako no. Byla jsem, a včera jsem byla zrovna na hřbitově, protože stará Nýbltová umřela, tak si to... Jsme tam s holkami, protože... Marie, ne, tu jsem znal! Marie, no. Byl to nečekaný strašně. Mhm. Tak jsme tam šli. No, tak jste tam šli, jo, s holkama staršíma, ty byli vzadu, mladší vepředu, jo? No, já jsem byla vepředu, no. Tak to skončilo jako ta sláva, no. Takže na hřbitově byla nějaká sláva, to byste se potom asi... Vy se jim hodíte po slávě na hřbitově? Po slávě na hřbitově, jestli se hodí? No. To nevím. Já bych to asi jako... Já jsem neuvažoval o kariéře v tomhle oboru. Protože jako... taková část rodiny, jakoby přes dědu, se rozhodla, že budou dělat hroby, ale dlouho to nevydrželo. Jste dělali z ledu, tyvo, nebo co? Z ledu to nás nenapadlo. Ty, s tebou můžu jít na hřbitov? Se mnou můžu jít, kam chceš. Unesu tě teda v tašce. Ty mě neuneseš. Mě jednou chtěli unést, vole. Strašný, strašný. Mě nerostl. A... Jseš nějaká velká budova se žrádlem. V podstatě jo. Jseš teda velký jakoby žrádelní takový barák, v kterým prostě já přijdu a koupím si tam jídlo. Ne, já chodím, já si kupuju. Ty chodíš do baráku se žrádlem si kupovat jídlo. Jo. Jo. Takže nejseš teda, jak jsem říkal, budova se žrádlem. Tak občas to o mě říkají, ale ne, nejsem budova. Nejsem budova. Ale já tady klidně nemusím být, když seš. Jsem už na to vysrat taky. Ale jako, pohodě. Dáši. Mi připomínáš někoho, tyjo. Zdání klame. Řeknu ti vtip. No tak, to jsem zvědavej, vole. Je čas na to? Můžu říct tím, kluci? Určitě. Přijde chlapík doktorovi a povídá. Pan doktor, já mám strašně hrubý hlas. Strašně hrubý, když jste se mnou něco udělali, já takhle nechci žít. A doktor povídá, no co mám s váma dělat, že mám, vemu koule. Berte, pane doktore, berte. Vemu koule, po týdnu chlapík přijde do ordinace a povídá, pane doktore, teď se mi všichni smějou, že jsem buzerant, kdybyste mi aspoň jednu kouli vrátili. A říká, sestro, doneste mu koule, tam je má páne v lednici, má je v lednici, doneste mu. A ta sestra se tak podívá a říká, to nebyly broskve. Dobrý to je. Dobrý, mě to baví. Mě to baví vůbec. Co to je za idiota? Hrál jsi v nějakém pornu? Ale vystřihli ho. Takže neúspěšný pornoherec. O tom bych tady na Mikuláši... Já jsem hrál. Jmenovalo se to orální mašina. Já jsem si přál lidi k Vánocům koloběžku. Já jsem teda, když se přiznáváte... Tak já se teda taky přiznám, že jsem hrála v jednom filmu. Jako lechtivým. No, když už jsme v tom, tak já taky. To se jmenovalo Už tuhnu, už tuhnu.
Takže nějaký tužidlo takový jako. Tužidlo? Jakoby na vlasy? No ne, jakoby třeba do pudinku, nebo taková ta stužovací... Do jako... pudinku jedině myslím zlobivým dětem, no. Něco jako jížka takový jako. Taková hodně, myslím pak už jako hodně pevná jížka, no. To tvrdnete často jako. No ne, tak myslím, že to dítě pak docela jako ucpu, no. Ty jsi jako já? Pornoherec! Já tady nemusím být, já jdu do prdele, já tady nemusím být. Krásný, krásný. Dobře, takže, vy jste hrál v tomhle a tváte si koloběžku. Vy jste na ní jezdil. A přál jsem si taky varhany. Když se budu přát dál na vaše přání... Rodiče mi říkali, na co ti budou varhany. A já jsem říkal, chtěl bych to zkusit prostě. Říkají, ti budou platný jako ta kolobrnda. A, takže vy jste vyloženě nenadaný dítě, který neumí na koloběžce ani hrát na varhany. No, no. Máte ruce? Nemám. Aha. Vy jste neručitelný, jako. Prosím? A, nebo neručný, jako. Jako nenaručený, jako narozený s rukama, jako. No, bez ruky. Bez ruky, tak já říkám. Jsem bez ruky Láďa. Bez ruky Láďa. To vám říká, jo? Fabius ano, Láďa. Ano. Jak s váma daleko dohodím? Hele, jestli jsem napitej, tak 4-5 metrů, jo? Jestli nejsem napitej, tak třeba až 8-10 metrů. Ty do sebe teda vstřebáváš vodu? Taky. A chlást jako hodně? Ale chlast jako mi nedělá dobře, jako, no. Motá se ti jako, hlavu máš? Mám hlavu. To se ti jako motá hlava, jako. A jako, Že bloudím po alkoholu, jako. Zabloudíš, takže ještě máš za úkol někam jít. No ne, když se jako ožrok se třeba, jako jsem se dostal až na Jadran. Vezli tě autem. Tak jo. A to auto mělo houkačku? Ne. Ne. Převoz orgánů tam nebylo napsáno. To jo, to tam bylo samozřejmě, ale to... To se netýkalo mě. Že ty nejseš orgán. Neorganický. Jsem bez ruky Láďa. Jestli to pomůže, jsem i bez nohy Láďa. To jsi prostě jenom takový Láďa, který... No. Tady vlastně nikam nedojde a někomu nepodá ruku, ty vole. No. To takový tak... takový Láďa, takový no. Pololáďa, takový. No. Pololáďa, poloď. Jo. Když to dám dítěti. Co? Myslím, jakoby to tužovadlo, jak jste říkali. Nebo to něco, to stuhovač, nebo jak jsme se o tom bavili. No. Takový tuhlík jako malinký. Tuhlík? No jako. Když to dám dítěti. No. A není na to připravený. No. Šikovný dítě. A má trenírky s krtečkem. Stane se mu taková věc, že vy mu to tak stuhnete, že tomu krtečkovi zabije, že mu rozbije hlavu? Takhle, když to dáte šikovnému dítěti, tak vám třeba vrátí i krtečka i s myšičkou. Nebo... Já mu to dám, on má krtečka a přinese krtečka a myšli, aha, kocourek je to takovej. Děda byl kocourek. No a? A babička byla Ježíšova prdel. Kecáš? Na jiřáku v kostele. Že by se dal říct taková hogofogo rodina. No tak musím říct, máme tyhle úspěchy v rodině hodně. To jsou vaše úspěchy, vaší tužický rodiny, ty vole, že kočičku, myšičku a krtečka a tady toho pána svatýho zadek? No. S tím děláte? Co? Babička skončila jako Ježíšova prdel. Jak může něčí babička, ty vole?
skončit takhle? No, moje babička tak skončila, já ji viděla. Jo, ty jsi viděla, vole, pány, ty jsi, jo, ty, aha. A kde jako, ty vole? Na kostele, na Jiřáku. Mě tam vzali se podívat. V tašce, jestli vás to zajímá. V tašce. To čumíš, veď, vole, u nás může dopostovat. My se letos budeme s chlapama taky jebat na Mírák, teda na tom, na Jiřáku. Od čtvrtka příštího. Měli jsme být na Míráku, ale budeme na Jiřáku, říkali. Ty máš nějakou politickou stranu? No, máme tam jako prostě takový jako meeting, jako no. Budeme hrát na babu hodně, jako. Jo, víš, taky babisti, jako. Ne, babisti ne. Já jsem měla být na Slavíně a nakonec jsem skončila u Nývrtky jako na Olšanech, ale mně je to jedno, já už jsem jedno byla i v prdeli, takže... Svíčka! Nevím, ale pozor. Dá se s tebou takhle jako kejvat? Dá? Dá. Jseš moc, jseš jako moc prostýho slova trošku. Od sprostýho slova? Jako se jmenuješ trošku? Jaký sprostý slovo máte na mysli? Jako kadidlo. Ne. Jste v kostele. To vám připomněla ta babička, že dělala kadidlo tomu Ježíšovi, že jo? Ale... Babička vlastně první vymyslela tojtojku. Ne, tak prostě... Vy budete za týden, za týden. Já myslím, že to připomíná jako u básničku Káďa kadí do Káďe. Vy budete na Jiřáku. Ano. Příští týden. Ano, od čtvrtka. To znamená ve čtvrtek. Od čtvrtka. To znamená od čtvrtka. Jako nevím, jestli jako ještě jdu, jako, možná do neděle, hele. Možná do pátku, no, ještě nevím. Vy vás víc, jste taková skupina. Je. Máte sebou i zvířátka. Ano. Jako nějaký zájezd ze zoo, nebo tak jako... No. Skupina. Turisti, mluvíte česky? Mluví, no, jako, no, mluví. Někdo, jo, někdo ne, podle toho. No, jako jeho česky. Spíš. Jeho česky. Jsme Budějčáci, no. Budějčáci. Kousek od Budějce. Jo. Takže budějický Betlém nějaký? Ne. Nebo kousek od budějovického Betléma? Dál. Takže Betlém vůbec Můj strejda byl Betlém. Váš teda byl Betlém. No. A babička měla takovýhle pozorovací talent. A dobře, super. A vy tam budete na Jiřáku. Tady ta parta, budete hrát na babu. Jste kousek od Budějic. Pocházím. Pocházíš kousek od Budějic. A ty ostatní pocházejí jako... Taky přesně jako tam tučná. Takový soubor nějaký jste, no. Jako. Soubor jako. A máte něco společného s Vánocem? Smaková ta mládežnická líheň. Jo. Potěr nějaký, jako. Taky. Bejvávalo. Jsi jako vánoční kapr? Ty ale jsi se hrozně zlepšil. Hrozně. Úžasný. Musím říct, že vaše rodina toho viděla za svůj život dost a dost, ty jo. Já si pomakne, že tě koupil na Václava. Jsi fakt dobrý. Počkej, ještě mám jednoho. Krásný, máme čas. Proč mě stresujete, vole? Ty seš teda... Takhle, jinak. Strýček je Betlém. No. Babička viděla tu nádheru. Dědeček. Co viděla babička? Tu nádheru, řekci. Babička už toho pak moc neviděla, páč, že jo? Byla mezi tím a mezi... Mezi půlkama? Ne, ona byla ty půlky, že jo, ale... Byla nalepená prostě na tom kříži, že jo. Páš, kdyby dělala Ježíšovi pindoura, tak viděla dopředu, že jo? Na kostel, ale takhle koukala, že jo? Vzadu? No tak samozřejmě, páč, Ježíš tam nevisí takhle, že jo?
Ale to už jsou takový technologický věci, že? Vy děláte s technologiema, s taková technologie jako? Děláme, tak někdy děláme s technologiema, no, děláme. S moždinkama třeba. S moždíkama? S moždinkama. No, takhle, já myslím s nějakýma broukama, ty moždíce. Že měla mezi brukama tohle zabitýho moždíka, ty jsem měla, a to je... Uvaha, to Ježíšovi neudělali. To neudělali mu moždinku. Že by mu prohodili hřebama tohle, ještě mu dali do prdele moždinku, že jo? Desítku tu. To by asi nešlo dřív, to nebylo, že jo? Že nebyly moždinky no, tehdy, no. Páč by to jinak určitě napadlo. Co mu ještě uděláme? Ty seš teda zezadu, já tě můžu vidět v kostele, jo? Ne, babičku. Babičku, ty vole. A hádám kurva tebe nebo babičku, já už nevím. Ne. Tebe. Takže pojďme babičku nechat bejt. Dobře, já jsem se o ní nechtěla bavit. Babička s tím nesouvisí. S čím? S čím, co seš ty? Tak babička je to samý, co já. V tom případě je mi jedno, jestli uhádnu tebe nebo babičku? No je to jedno, no. Aha, vy jste dvě. Nás je hodně. Vy jste, vás je víc. Děláme různý věci, že jo. Dobře, už nevím, co se mám zeptat, takže já se zeptám klasickou moji otázku, kterou mám v poslední době. Když tě pohčí, uskoroduješ? Ne, ale budu mít takovou zlatavou barvu. Takže já, když na tebe budu jakoby urologicky naléhat, tak budeš mít zlatavou barvu, jo? No. Jo. Ale jinak nemáš jako zlatou barvu. Ne. Ne. Ale já jako... Přijdu a... Ha. No ale nevím, tak jestli to máte červený, budu červená. Jestli to máte zelený, budu zelená. Ty to máš podle toho, jaká barva se na tebe vyleje. No tak samozřejmě, že jo. Je. Ty jsi jako hadroidní, jako a... Poslyšte, já jako nejsem úplně inteligentní, ale... Já vám asi přestávám rozumět. Jako jste zlátky. Zlátky, ne. Ale berete si barvu, houbička nějaká. Ne, tak dá se to probarvit, že jo? Když se třeba dělá něco barevného, nebo se to dá pak natřít, samozřejmě. Třeba strejdu natřeli. V bance, vole, ne? Nebo kde? V bance. On to zakrýval ty díry po těch výstřelech. Jako, vole, rukama? Rukama ne, já jsem taky bez ruka. Já jsem bez ruka Sandra. Počkej, ty zakrýváš díry. Strejda zakrýváš díry. Strejda. Takže strejda něco jako kalhotky, jako něco jako... Hele, kalhotky z toho zkoušeli dělat. Ale to už bylo dávno a pak z toho byly akorát ty první depilace. Páč, ono je když to... Když si zlomím ruku, tak mi tě daj. Sádra! Jo. Krásně, nevěřím. Pane Genze. Dobrý. Pojďte. Pojďte všichni. Uhodl to konečně a máme úžasnou hru. Úžasnou hru, protože teď všichni budeme hrát další hru. Uhodlo to, konečně, podařilo se. Sádra se šla převlíct a my zatím můžeme přemýšlet, co by nikdy neřekl Mikuláš. Ondro. Co by nikdy neřekl Mikuláš? Co by nikdy neřekl Mikuláš? Heil Hitler. Tak to máme další hru. No. Tak pojď. Nikdy neřekl Mikuláš? No. Ahoj děti, jmenuji se Marian Jivltová. Allahu Akbar. Děkuju, já nepiju. No jako do hladka jenom kotlety bych.
Vyserte si oko smradi. Prosím vás, kudy na Pražský hrad? Mám tady 3 vagóny uhlí a 2 vagóny brambor. Jsem ale co by nikdy neřekl. Jo? A já jsem si to chtěl vyřídit stejně. Dobrý večer, jsem po druhé ženatý. Můj první rozvod probíhal dost složitě. Revize jízdenek. Já ti dám, že jsi papež, tady máš fousy a pojď s náma. Ještě? Nový prostor. Super. Ještě? Napadá mě ještě taková aktualizace, ale nevím, jestli jako my děláme hodně i politické věci. Co by nikdy neřekl Ransdorf? To je takové aktuální. Co by nikdy neřekl Ransdorf? Je to ten komunistický... Ale no. Dneska bylo nějaký... Ten komunistický výběrčí, myslíš? Když máš křivou hubu, nenadávej na zrcadlo. Nový prostor. No víte, já si to musím říct. Sing, hold! Co by to? Několika? Podle mého posledního četření se Julius Fučík zablesal. Počkejte, on tam vlastně myslel tak, já těch Slováků vůbec nepoznám. Ještě někoho tam máš? Mám ještě jednoho raz, dva. Strašně se bojím. Lenin je piča. Mikulášská partička pokračuje. A dáme si ještě, máme čas, dáme si záměnu písmen. Pánové, záměna písmen je taky velice krásná, zajímavá hra. My musíme jenom vymyslet, které písmenko zaměníme za které písmenko. Tak většinou fungují takové, co se často používá, například R, jako Roman. No. A zaměníme ho za T, jako Toman. Jako Tereza. Tereza. Jo, zkusíme místo R, vy to umíte tak hezky hrát. Místo R bude T. A situace bude... Spíš místo TR, ne? Nebo místo TR, může to tak být? Místo T budeme říkat R. No, možná, že to bude ještě lepší. Jo? Jako Tereza, jo? Místo T bude R. Nevím, o čem mluvíš teď. Tereza je Rereza. Rereza. Rereza, no. Rereza. Takže místo T... Skoro dovala, no. Místo T bude R. Místo T, tam, kde je T, bude R. Tak. A musí být nějaká situace asi, ne? Ještě, nebo? No, ani ne. Mohla by být. Potkají se... Potká se čert s Mikulášem. Je to kvůli tomu Leninovi? Ne, malej slyšel... Stejně by se to dozvěděl. ...oposlé slovo, tak maminka ho bere domů. Ahoj. No už nikdy, nebude chtít podpis od tebe už nikdy. Ne, teď on na mě zamával tajně. Já vím, co se stalo. Tak místo R, místo T je R. Jo. A jaká je situace? Mikuláš s čertem se potkali. Aha. Ahoj, já jsem ČRR. Ro jsem poznal. Proro, že máš rohy. Já jsem Mikuláš. Rak co? Reď.
Půjdeme ram. Teda. Ram. Musíme po rychu. Po rychu. Musíme po rychu. Určitě. Rak. Jdeme. Rak. Robě. Vržou. Bory. Renisky. Renisky. Měl jsem si vzír... Kozačky. Kozačky. Rak. No. Raranka. To? Raranka. Raranka. Rarararka. Já myslel, že je ro Ruzemák. A ono, ro je Raranka. To se... Ro se nedá rýt. Pít. Pír. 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 To se nedá. Ro se nedá pír. Ro se dá jenom žrár. Ro se dá jenom žrár. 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 Rak. Ro. Sežer. Pozor, sranior. Co? Sraniol. Aha. Já? Ne. Sranior. Jo, srani, jaha! Strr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 r
Tak já zazvoním. Rrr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 
roubí auto. Rad Auro, vole. Odevzere! Tady je ČRR! Ne tady! Rady, tady je ČRR! A Mikuláš v Kozackách! Ne, v Reniskách. V Reniskách. Ukaž re nám děti. Derry. Derry. Kolik máš Derry? Pojď tu Karlu. Proč mluvíš? Rapani je malá. Ty mluvíš s reprasníkem? No je... Kutva, to je dítě. Kutva? Kutla, to je kutva. Co? Kutla, to je dítě. Ne. Kutva, ro. Kutva. No je... kurva, to je dítě. Díre. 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 To je krere. A ty vole, jo. Krásný. Kutva, jo. Ježiš, to je záměna pizmeně, dobrá, taky. No. Já jsem pak přihazoval všechno už ty vlastně. Krásně si to... Kůra. Kutva. Kutva, vole. Místo T bylo R. Já vím, já to přehodil, no. A teď... No, proč se ptáš dolů, kolik máš dětí? Protože jsem si myslel, že to je jako malinká lidipu, ale pak jsem, chtěl říct, kurva, to je dítě, ne? Tak jsem... R-paslík to byl. Kutva, to je dítě. R-paslík.